taky si stavím vozidlo, jo? Ten závod jsem vyhrál já. Já jsem vyhrál. Tady vidíte soustředění závodníka automobilového. Honzík, floček trněný, příprava na závod, tak to má být, soustředění se. Vidíme v očích trošku strachu? Ne. Nebo co to je? Trny, jako v sobotu. Musíme? Tak, Honziku, jdeme. Tady jsem motor, musím chvilku počkat. Klid, Jeníku! Pohodě. Je taky penalizace? Jde největší ztrátu času on měl tamhle na rozjezdu, neboj se toho. Traťový komisář, za štíknutí je taky penalizace? Není. A když neprojede, požívaj? A když neprojede? Ne. To jsou ty nastavený. Vy jste diváci, jo, tady je. Právě konzultujeme. Máme si do koně už vyvíjeli. Náš kůň už dojel. Vidíš trny, vidíš dobře? Co to plexi? Tak, ano. Vidíš, co tak chceš, Trny, tak chceš. Tak, ať mě slyšíš, jo? Čili, hele, nastartuj si v klidu se nastartuj. Na ní může? Počkej, ještě, jo. Nastartuj si v klidu, ty jsi neutrál. Jeď rychle, čekám, minuty. Nastartuj si. Tak, kdo začí? Čekám. Posel to hned! Trny, až budeš připravený, tak mávni. Kolik je penalizace za kuželku? Že by to mohl jenom oběc? Takže můžeme připravit? 5, 4, 3, 2, 1, start! Už oni jsou na tom hodně stejně, vole. Hej! Káňo, žiješ? Kanice! Jak se cítíš? Jo! Ještě nic není ztracenýho! Ještě dobře! Dobře jedeš! Dobře jedeš! Tady se někdo sadil asi. Ještě žije, vole, teď je 34. Když tak zvýšíme penalizaci. Jasný. Dobře! Počkej čas, ale!
Už je velmi dobrý. Už je komisař zvedne ruce jako při boxu. Kluci, pojďte tam. Vítěz. Takže pánové, o 10 sekund vyhrál Honza Trnec. Hej! Ještě nevadí, stejně vyjedou. Přidání cen. Ale já myslím, že bychom jim mohli šel tleskat, ne? Dáňo, tobě rozhodla za penalizaci. Jak jsi vyhrál? Kdyby jsme trefil Káňu. Už jsem myslel, jak tam tohle, že tě nedrží, jo, teda, jo.